té Gaussově větě elektrostatické, prosím, je to jenom opakování, takže postupně se budou připojovat další. Ještě jednou, cokoliv budete mít, okamžitě se prosím zeptejte. A jednalo se o to, že když mám Gaussovu větu, tam mi říká, jaký je celkový tok intenzity elektrického pole s uzavřenou plochou. A takovou jednu uzavřenou plochu mám třeba tady v éru. Ano, prosím, když se podíváte, tohle to je taky taková pěkná uzavřená plocha, ano, když si odmyslíme tady ty dva samprdlíky. Zase tady ta krabička, taky můžu říct, že to je uzavřená plocha povrch té krabičky. Budeme to používat. A ta Gaussova věta mi říká, že celkový tok intenzity elektrického pole to uzavřenou plochou je dána velikosti náboje uvnitř. Nic víc. A ty důsledky jsou právě docela pěkné. První jsme si ukázali, že tím způsobem nebo díky Gaussově větě jsem schopen spočítat, jaká bude intenzita elektrického pole. Haló? Jo. Jaká bude intenzita elektrického pole, když budu mít nějaký sférický náboj nebo kulově homogenně nabitou kouli. Prosím zase, je to abstrakce, ale mám homogenně nabitou kouli. A v tom videu kolega Zeman minule o tom mluvil jako o gaussovské ploše. Takže já, když budu chtít spočítat intenzitu elektrického pole, tak vím, že v každém bodě, díky symetrii, v každém bodě ta intenzita bude mít směr radiální. To znamená, že bude ve směru kolmem na ten náboj. Tak. A jak já to spočítám? Vezmu si myšlenou plochu, a to takovou, že ten náboj, jo, tohle to je ta moje plocha, to je taková, aby ta symetria byla zachována, tak já si vezmu sférickou plochu. Chci určit intenzitu elektrického pole ve vzdálenosti R od středu tohoto, téhleté koule, která je homogenně nabitá. To znamená, umístím ji doprostřed té plochy, protože využiju symetrie. Takže ji umístím doprostřed této sféry, tuhletu kuličku, přikryju to touto plochou a teď ze symetrie vím, že pokud jsem na této velké ploše, na této ploše, ano, tím, že ten náboj je přesně uprostřed, nic jiného tady není, prosím, ty ručky samozřejmě jsou o to, abychom to mohli držet, tak v každém bodě to bude všechno úplně stejné. To znamená, v každém bodě ta intenzita elektrického pole bude mířit takto a v každém bodě bude stejná, stejně velká. A bude kolmá na povrch té plochy. To je to, co jsem se snažil minule ukázat. A ano. Jo. Ptejte se přes mikrofon, prosím, já to nemůžu otevřít, tu konverzaci. Jestli to je, nezlobte se. Něco se tam objevilo, ale já teď vidím základní moment. Ne, dobře, nic. Ano. Ježíš, nikdo nevidí přednášejícího. Díky! Vidíte mě? Já vás teda vidím. A. Já taky. Já také. Někdo píše, že mě nevidí. Nevím, čím to je. Takže já budu, prosím vás, jestli mě nevidíte jenom, tak do toho promluvte. Mě to trvá, než se obrátím a než to přehodím zase na tu konverzaci. Takže ta symetrie mi říká, že nevím, kde jsem. Já
když si vezmu tuhle tu moji myšlenou plochu kolem téhleté koule, tak ať jsem kde jsem, tak vůbec nejsem schopen určit polohu žádným způsobem, ano? Pokud bude jenom tahle ta koule, na tom symetrie je, že nevím, či jsem, nebo nevím, kde jsem. Takže tím pádem, tím, že to pole bude vše stejné, tak já vím, že ten tok intenzity elektrického pole tady touto sférou, když ta kulička bude uvnitř, což umím ještě udělat nějak, ano, touto sférou bude dán nábojem té kuličky lomeno epsilon 0. A plocha sféry je 4 pi r na druhou, takže tím pádem jsem schopen rovnou spočítat plochu sféry. Minule, je to jasné všem, ta sféra. Sféra, kulička, symetrie té kuličky je symetrie té sféry vlastně, ano? To je symetrie sférická, jasné? Ano. Ano. Vidíte mě všichni? Ano. Ano. Tak, to, co ukazoval kolega Zeman minule, bylo něco podobného, to si má zase. Ta sféra má výhodu, nebo ta kulička, že je konečná. Tady si musím vzít nekonečný drátek a nebo uprostřed toho konečného drátku. Když si vezmu nekonečný drátek, který je nabitý s nějakou lineární nebo lineární hustotou tau, a já chci určit intenzitu elektrického pole, jak se mění v nějaké vzdálenosti od toho drátku, tak já si tam na to vymyslím zase takovou plochu, on ji tam maloval, když si vzpomenete. V podstatě ta moje plocha bude válec, který bude nasazený na tu válec, jehož osou bude ten můj nekonečný rovný drátek, ano? Takhle bych si to nějak představil. Je to jasné? Ten válec, to je ta moje myšlená plocha. Ten válec má nějaký poloměr R. Zase, pokud ten drátek je nekonečný, nasadím na to ten válec, tak zase já na tom válci nevím, kde jsem. Vím, jestli dojdu kousek doprava, kousek doleva, ale když se mi to takhle otočí nebo neotočí, tak to vůbec nepoznám. Tím, že je to nekonečné, tak to tady vlastně, když se posunu sem nebo sem na tom drátku, tak to nepoznám, pokud je to nekonečné, ano? To znamená, že na tom válci to pole z toho drátku, ta intenzita elektrického pole, zase bude kolmá k tomuto povrchu. Ale tím, že bude vlastně radiálně, jo, v určité přímce bude to pole radiální, na té vzdálenosti stejné, bude pořád stejné, tak ten tok intenzity elektrického pole tímto válcem vlastně bude dán pouze tokem přes plášť válce, protože řekli jsme si, že tok je vektor skalárně s tečným vektorem a tady ten tečný s normálovým vektorem a tady, pardon, ten normálový vektor ploše je ve směru kolmem té ploše, to znamená na těch podstavách, ten skalární součin mi dá nulu. A proto ta intenzita elektrického pole na tom válci poloměru R bude daná. Já teď to, co jsem ukázal, zkusím namalovat na tabuli, aby to bylo vidět. A hned to dopočítáme. Prosím, jo, tabuli vidíme všichni dobře. Jo, takže měli jsme ten nekonečný drátek. No, na tom se udělá takováhle válcová plocha, a to tak, to dělal minule ten kolega Zeman na tom videu, válcová plocha, a to tak, že ten drátek je nabitý s tou lineární hustotou tau. Tau je vlastně náboj na jednotku délky, ano. A poloměr toho drátku byl R, prosím, jenom, jak se to krásně spočítá, ta intenzita tady, všude, bude kolmá na tečnu k tomu plášti. To znamená, že ten tok
E přes ten válec, ano, celý. E, D, S se bude rovnat v tomhle případě E, protože to Ečko tady bude všude stejné, krát 2 pi. Krát 2 pi R krát nějaká délka L, ano? A toto se bude rovnat náboj uprostřed lomeno epsilon 0. Náboj uprostřed bude tau krát L z definice lomeno epsilon 0. Toto se mi pokrátí a já dostanu pro velikost intenzity elektrického pole, že se to rovná tau lomeno 2 pi R epsilon 0. R je vzdálenost od toho drátku. To znamená, že v nějaké vzdálenosti R od toho drátku budu mít takhle velkou intenzitu elektrického pole a ta intenzita bude směřovat zase radiálně, to znamená kolmo k ose. A vidíte, že v tomhle případě ta intenzita elektrického pole klesá se vzdáleností. Intenzita elektrického pole, znova, to je vlastně síla na jednotkový náboj. Dělená síla na jednotkový náboj, to znamená síla na nějaký náboj dělená velikostí toho náboje. Prosím, je to jasné toto? Na tom videu to bylo celkem krásně jednoduše popsáno, ale na rozdíl od toho videa my víme i jak vznikla ta Gaussova věta. My jsme si ji odvodili. Takže, jo. To bylo pro sféru a jeho použití toho Gaussova zákona pro sféru a pro vlastně nekonečný drátek. Prosím vás, když budu mít ten drátek o nulovém poloměru, všimněte si, že ho nemůžu nabít, protože ta intenzita na tom drátku jednalo no R bude rovna nekonečný, jo? Takže tam ta síla bude nekonečná. Prosím, jenom, že se jedná vždycky o drátek nějakého konečného poloměru. Ečko se rovná tau lomeno 2 pi R epsilon 0. A je to jasné všem? Prosím. Vidíte mě, slyšíte mě? Ano. Je to jasné, jo. Prosím vás, a teď zase. Ta Gaussova věta, teď se podívejte na tu krásu, já vám to teď ukážu trošku, zase. Vezmu si teď, budu zjišťovat, jaká bude intenzita elektrického pole, když budu mít, nebo jak se bude měnit, jaká bude, když budu mít nekonečnou nabitou desku, ano? A tu nekonečnou nabitou desku, homogenně nabitou desku. Představme si, že mám takovou desku a ta je homogenně nabitá, ano? A bude nekonečná do všech stran. Ta nekonečnost je tam proto, abych mohl využít symetrie. Já když budu mít konečnou desku, tak můžu říct o tom, jak vypadá pole, když bude nějak blízko, tady blízko něčeho, ano, blízko toho povrchu a blízko středu. Toto je uzavřená plocha, ano? Vidíte to? No. Co má na mysli dneska? To je taková krabička, ano. Já si takhle rozdělím na dva kousky. A teď tady mám nekonečnou desku, nebo takovou konečnou, a uprostřed si vezmu tuhletu myšlenou uzavřenou plochu, takže půlka ty krabičky bude, jo, uprostřed. Půlka ty krabičky, počkejte. Půlka ty krabičky bude tady a půlka ty krabičky z druhé strany, ano. Takže to je uzavřená plocha a uvnitř je ten náboj, který je dán právě plochou té desky, která je stejně velká, jako je tady tahleta strana, nebo tahleta stěna toho mého kvádru, ano? Ještě jednou, tady tohle je homogenně nabitá, všude stejně nabitá do všech stran. Já si tady dám Gaussovu plochu takhle a takhle. To je jedno, jaký bude mít tvar. Můžu jí dát takovou to nebo
můžu udělat totéž, prosím, že si sem dám takovouhle plochu, ano, a z druhé strany stejnou. Tím, že ta deska je homogenní a nekonečná, tak mám zajištěno, že to pole ve všech bodech bude mít tento směr. Proč? No je to homogenní, je to nekonečné. To znamená, ať se otočím, kam se otočím, tak to vypadá stejně, to pole. Ať se posunu tam nebo tam, tak to vypadá stejně. Prosím vás, ta abstrakce toho nekonečná, té nekonečné desky, mi zaručuje právě tuto symetrii. To znamená, když se posunu kamkoliv, tak to na té výši. Když se posunu tam a zpátky, to ne. To nevím. Ale vím, že když se posunu kamkoliv tady, na stejné vzdálenosti, tak nejsem schopen říct, kam jsem se posunul. Důsledek toho je, že to pole bude mít pořád směr normální k té ploše, bude ve směru normální k té ploše. A když se na to podíváte, tak když budu mít jeden kousek plochy tady, jeden kousek plochy tady, tak prostě ty toky budou jenom přes tyhle ty stěny toho kvádru. A v těch stěnách, které protínají tu moji nekonečnou plochu, tak v těch stěnách ten tok bude nulový. Prosím, je to trochu vidět, ale pochopitelné. Vidíte to? Ano. Ano. Kdo neví, co myslím? Já to ještě namaluju na té tabuli. Totéž bych si mohl vzít dva takové válce, jeden dám tady, druhý dám z druhé strany a můžu zase říct, že mám uzavřenou plochu, tok tou plochou bude dán jenom tokem těmito stěnami a tím pláštěm bude tok nulový, protože to pole bude mít směr, který bude ležet v rovině toho pláště. Takže ten skalární součin bude nula. Prosím, takže tolik k tomu. My se od toho potom dostaneme ke kondenzátoru. Já dneska, teďka ty věci, co budu povídat, tak budou poměrně jednoduché, ale zase jich bude hodně. Takže zase zpátky na tabuli, já to zkusím namalovat a my si spočítáme intenzitu elektrického pole nad nekonečnou deskou a pak to můžeme aproximovat tím, že když ta deska bude dostatečně velká, tak tato intenzita bude nad prostředkem, ano? A dostaneme se potom vlastně i ke kondenzátoru, takže připojíme tabuli. Tak se na to podívejme teďka zase na obrázku. Ano, tam ten drátek byl nekonečný, tak teď si namalujeme si obrázek, vezmeme si nějakou takovou desku, která bude nekonečná. A ta nekonečnost mi zajišťuje právě tu symetrii, ano? A to je to, co jsem vám ukazoval. A tady si vezmu jakoukoliv uzavřenou plochu, která mi tu desku protne, ale tu plochu zvolím speciálně takto. Tu plochu zvolím speciálně tímto způsobem. Takhle, ano. A tohle to bude taková ta moje uzavřená plocha. A povrchový náboj té homogenně nabité desky bude ta povrchová hustota náboje nebo plošná hustota náboje bude sigma. A vzadu budu mít stejnou půlku toho válce. Nebo můžu udělat krabičku, prosím vás, je to úplně jedno, ano? Takhle. Já teda nevidím tabuli. Aha. Já taky ne, já se zkuším. Já nevidím nic. Nevidím vůbec. Mě to ukazuje, děkuju, mě to ukazuje, že ta tabule vidět, ale jo, já tady... Já mám spíš pocit, že se zaseklo, jakože odvod dat od vás, protože já i váš obraz mám zaseklej dole. Aha. Já už vás nevidím vůbec. Já taky ne. Děkuju, že to říkáte, mi se zdá, že to funguje. Tak, teď mě vidíte, jak se... Ne, já jsem se zasekl sám sobě. Prosím vás, nezlobte se, nevím, co s tím. Zkusím to znova zapnout. Uvidíme, co to udělá. Tak, teď jsem tam přepnul tabuli. Vidíte ji? Ne. Ne.
Ježíš Maria, mě to všecko, ale... Nevidíte pořád nic. A já jsem taky zaseklej a nehnu se. Teď opravdu. Prosím vás. Ach jo. Tak, vidíte mě? Ne, nevidíte mě. Možná se zkuste připojit a odpojit do toho hovoru znova. Teda znova odpojit a připojit znova do hovoru. Jo, jenom, já odpojím jenom kameru a zapnu ji znova, jo? Nechci se odpojovat celý, protože to by znamenalo, že to bude zase nabíhat celý znova, nebo... Tak teď jsem... Jsem tam? Nevidím. Ne. No nejste. Ne. Pro Boha. Síť běží. Ale já neběžím. Vy jste totiž předtím nepřepnul na kameru, si myslím. A potom byl problém to, že když jste se připojil zpátky, tak jste se sekl a už jsem vás neviděl. Jestli někde tam není problém. No, kameru zkusím, já teď jsem kameru vypnul, teď kameru zapínám a nevidím se. Prosím vás, já odejdu a znova se připojím. Doufám, že tam naskáčete automaticky, nezlobte se. To je poslední, co můžu, nebo můžu zkusit něco jiného? Vážení. Já myslím, že by vám mělo jít připojit se do tohohle samého hovoru, v jakém jsme, že byste nemusel zakládat nový. Ale čím? Já tam potřebuji zapnout kameru jenom. Vy mě slyšíte? Jo, slyšíme. Ale... No. Teď jsem kameru vypnul. Tak. Tak uvidíme. Nevidíte pořád. Žádná změna. Teď přepnu na tabuli. Vidíte aspoň tabuli? Ne. Nevidím. Prostě... Když se odpojíte, tak by vpravo nahoře měla být taková ikonka připojit se do stávajícího hovoru nebo něco takového. Takže byste se vlastně mohli připojit zpátky k nám. Ano, jako odejít, jo? Nebo... Ano. Odejít, dobře.
Haló, Přemku. Prosím vás, mě se tady něco popsalo a nevím, jak to nahodit. Můžete se tady stavit nahoře u mě? Děkuju. Vidíte mě? Ano, vidíme. Ano. Slyšíme. Vidíme. Dobrý. Mám jít na to test hned teď? Dobře, za pět minut přijdu, jo? Prosím vás, já jenom tohle to dokončím. Já musím jít ještě, on tady byl ještě kolega Šumpel, já musím jít na testování za chviličku v rámci povinného testování. Takže já to zase sundám, abych to mohl dokončit. Takže tu desku jste viděli, jak jsem vám to ukazoval všechno, ano? Viděli jsme to na té kameře, ale ten zápis k tomu už ne, na té tabuli. Zápis teďka tam skočím a zkusím ho dodělat. Děkuju moc a nezlobte se, prosím. Je to takové komplikované. Teď vidíte tabuli, ano? Ano. Výborně. Takže já tady budu mít takovouhle tu můj plochu, buď takovouhle, nebo tady tu krabičku, to je celkem jedno, ano. A na druhé straně to bude stejné. A to pole, ten tok intenzity elektrického pole, bude vždycky jenom přes ty podstavy, nebo přes tuhle tu plochu. A tady bude taky, ale bude v rovině
ty vektory budou rovně té plochy, to znamená, že skalární součin bude roven nule. A když si vezmu Gaussovu větu, tak ten integrál přes S e krát ds, ano, v tomhle případě nebude nic jiného, než tahle ta plocha e krát dm, jde zpátky. E krát s, e krát s a dvakrát. Proč? Protože jednou je to tohle plochou a jednou to teče tou zadní plochou. A ještě jednou opakuju, je to symetrické, ano? Takže symetricky jsem to dal, to znamená tahle vejška a tahle výška a tahle výška jsou stejné. To znamená, že to je dvakrát E krát S a to se rovná čemu? No to se rovná tomu náboji uprostřed. To znamená Q lomeno epsilon 0, to se rovná a to Qčko není nic jiného než sigma krát S lomeno epsilon 0. Z toho ta intenzita elektrického pole se bude rovnat sigma lomeno 2 epsilon 0. Jasné? A bude mít směr ven. Prosím vás. A tím, že ta deska je nekonečná, tak ta představa je taková, že když budu blízko tady, tak bude působit nejvíc ta intenzita od tohle okolí a tady tyhle ty intenzity samozřejmě přispívají něčím, co bude více a více sklopené. A když se zvednu výš, tak tahle ta intenzita přispívá samozřejmě míň, ale přispívají už ty sklopené intenzity víc díky tomu úhlu. Rozumíte tomu, co říkám? Vidíte to? Vidíme. Jo, prosím. Takže zase celkem jednoduchá věc a intenzita elektrického pole pro nekonečnou plochu je sigma lomeno 2 epsilon 0. A když si vezmete obyčejný kondenzátor, tak tam ty plochy jsou obrovské. Takže já, když si vezmu velkou plochu, tak můžu říct, že tady v blízkosti středu ta intenzita elektrického pole bude přibližně takováto a ta plocha bude homogenně nabitá. Prosím, já musím na pár minut vody nechat se otestovat na covida v rámci zákona, takže já vám teďka pustím krátké video ohledně polarizace a bude to souviset s tím, co budeme dělat za chvíličku, ano? Takže hned to bude. Zase jsem se sekne. Ne. Jo, hajbuse, dobrý je to. Já jsem se sám sobě přestal hýbat před chvilkou, takže to je ono. Jo, to, co vidíte, je vlastně takový kondenzátor, my se k tomu dostaneme, ale chtěl jsem vám pustit polarizaci dielektrika, kde to bude. Já vím, zpátky musím. Ano. Musím zpátky. Zase hrozný. Dneska se to nějak... Je to nějaké pomalé, no. Já vám pustím kousek polarizace dielektrika a odběhnu si na test. Vrátím se, prosím, tak se na to podívejte. Budeme si o tom povídat ještě dneska. Up that capacitor. There's two reasons for this. For one, the non-conducting material prevents the pieces of metal from touching each other, which is important because if the pieces of metal were touching, no charge would ever get stored since you've completed the circuit. But there's another bonus to inserting a non-conducting material between the plates of a capacitor. It will always increase the capacitance of that capacitor. As long as the material is non-conducting, it doesn't even matter what it is. As long as you don't change the area or separation between the plates, inserting a non-conducting material will always increase the capacitance. The name we give to non-conducting materials placed between capacitor plates
is a dielectric. But why does a dielectric increase the capacitance? To find out, let's look at this example. When you hook up a battery of voltage V to a capacitor, charge will get separated. Now let's say you remove the battery. The charge is stuck on the plate since the negatives don't have a path in which to get back to the positives. So even after removing the battery, the charge on the plates is going to remain the same. And the voltage will also remain the same as the voltage of the battery that charged it up. Now imagine placing a dielectric in between the plates of the capacitor. The dielectric material is made out of atoms and molecules, and when placed in between the plates of this charged up capacitor, the negative charges in the dielectric are going to get attracted to the positive plate of the capacitor. But those negatives can't travel to the positive plate since this dielectric is a non-conducting material. However, the negatives can shift or lean towards the positive plate. This causes the charge in the atoms and molecules within the dielectric to become polarized. To put it another way, the atom kind of stretches and one end becomes overall negative and the other end becomes overall positive. It's also possible that the dielectric material started off polarized because some molecules are just naturally polarized, like water. In this case, when the dielectric is placed between the charged up capacitor plates, the attraction between the negative side of the polarized molecule and the positive plate of the capacitor would cause the polarized molecules to rotate, allowing the negatives to be a little bit closer to the positively charged capacitor plate. Either way, the end result is that the negatives in the atoms and molecules are going to face the positive capacitor plate, and the positives in the atoms and molecules are going to face the negative capacitor plate. So how does this increase the capacitance? The reason this increases the capacitance is because it reduces the voltage between the capacitor plates. It reduces the voltage because even though there's still just as many charges on the capacitor plates, their contribution to the voltage across the plates is being partially canceled. In other words, some of the positive charges on the capacitor plate are having their contribution to the voltage negated by the fact that there's a negative charge right next to them now. Similarly, on the negative side, there's just as much negative charge as there ever was, but some of the negative charges are having their contribution to the voltage canceled by the fact that there's a positive charge right next to them. So the total charge on this capacitor has remained the same, but the voltage across the plates has been decreased because of the polarization of the dielectric. If we look at the definition of capacitance, we see that if the charge stays the same and the voltage decreases, the capacitance is going to increase because dividing by a smaller number for the voltage is going to result in a larger value for the capacitance. So inserting a dielectric in this case increased the capacitance by lowering the voltage. Let's look at another case of inserting a dielectric. Imagine we again let a battery of voltage V fully charge this capacitor, and let's insert a dielectric between the plates. But this time, let's leave the battery connected. Now what's going to happen? Well, just like before, the atoms and molecules in the dielectric are going to stretch and orient themselves so that the negatives are facing the positive plate, and the positives are facing the negative plate, which again reduces the voltage between the two capacitor plates. But remember, we left the battery connected, and this battery is going to try to do whatever it has to do in order to make sure the voltage across the capacitor is the same as the voltage of the battery, V, because that's just what batteries do. They try to maintain a constant voltage. So since the dielectric reduced the voltage by canceling the contributions from some of the charges, the battery is just going to cause even more charges to get separated until the voltage across the capacitor is again the same as the voltage of the battery. So the charge stored on the capacitor is going to increase, but the voltage is going to stay the same. Looking at the definition of capacitance, the charge on the capacitor increased after we inserted the dielectric, but the voltage across the capacitor plate stayed the same since it's still hooked up to the same battery. So the effect of inserting a dielectric again is to increase the capacitance, this time by storing more charge for the same amount of voltage. To figure out how much you've increased the capacitance, you just need to know what's called the dielectric constant of the material that you've inserted between the capacitor plates. The dielectric constant is often represented with a Greek letter kappa or simply a K. The formula
formula for finding out how the dielectric will change the capacitance is simple. If the capacitance of a capacitor before inserting a dielectric was C, then the capacitance after inserting a dielectric is just going to be K times C. We should note that since a dielectric always increases the capacitance, the dielectric constant K for a non-conducting material is always greater than 1. So for example, if a capacitor has a capacitance of 4 farads, when you insert a dielectric with dielectric constant 3, the capacitance will become 12 farads. In a metal conductor, the positively charged particles are fixed in place, whereas the negatively charged particles, called electrons, are free to move around. A metal typically has an equal amount of positively and negatively charged particles, making the metal as a whole electrically neutral. If we apply a force trying to push extra electrons into this metal plate, we will not be successful, because particles with the same charge repel one another. If extra electrons accumulate inside the metal plate, they will repel each other and repel any of the new electrons trying to enter. Therefore, even if we apply a force, the metal will remain electrically neutral. Now let us consider a new scenario where there is another metal plate close to the one shown. As electrons accumulate in the first metal plate, they will repel the electrons in the second metal plate. The positively charged particles left behind in the second plate will exert an attractive force on the negatively in the first metal plate. This makes it possible for the first plate to have more negative particles than positive particles. As we add electrons to the first metal plate, an equal number of electrons leave the second metal plate. After a certain number of extra electrons accumulate on the first plate, pardon, jsem zpět, omlouvám se ještě jednou, ale musíme splnit zákonem předepsanou povinnost, tak jsem otestován. A budu pokračovat, prosím vás, to video o té polarizaci, co jsem vám pustil, to je to, čím se budeme zabývat za chvilku, já se vrátím zpátky zase k té Gaussově větě a ke Gaussovu zákonu. A ještě jedna věc, prosím, ta intenzita elektrického pole klesá s kvadrátem vzdáleností. A kdybychom si to vzali, jak jsme původně měli rychlostní pole vody, pamatujete? Teď vás, jo, dobře. Ano, tak zpátky, už mě slyšíte, jo. Když to vezmeme zpátky, když jsme měli tok vektorového pole, mluvili jsme z začátku o rychlostním poli vody. Takže ta představa by mohla být taková, že jakoby tam, kde je náboj, tak odtamtud mi vytéká intenzita elektrického pole a vytéká mi takovým způsobem, že to klesá vlastně s kvadrátem vzdálenosti. Jako kdyby to byla voda, ale vytékala z toho bodu. Nebo když to přeženu, a teď mě neberte za slovo, ale je to trošku abstraktní, jako kdyby z nějakého čtvrtého rozměru do toho bodu vtékala nebo do toho místa vtékala ta intenzita a vytékala kolem dokola. Jenom prosím vás pro takové přiblížení těch představ. Takže tohle to bylo pro tu sféru a to též platí i pro tu nekonečnou desku. A ještě jednou opakuju, říkali jsme nekonečnou proto, aby tam byla zase zachovaná ta symetrie. A kdo bude mít chuť, tak si může
Kdo bude mít chuť, tak si může udělat i takovýto příklad. Jo, vemte si, že třeba budete mít místo. Jo, místo toho drátku budu mít takovouhle trubku, bude homogenně nabitej s nábojovou hustotou ρ, nebo s hustotou náboje ρ a E. Jo, E jako funkci R si zkuste odvodit. Zase vezmete si Gaussovou plochu. Když na to přijde, tak docela rádi se na to ptáme u zkoušky. Jo? To znamená, že tady bude nějaké nula, tady se to bude nějak zvětšovat, tady se ta intenzita bude nějak zmenšovat. To se dá všechno spočítat z toho, že si zase vezmu nějakou Gaussovou plochu. V tomhle případě to bude zase válec. V těch stěnách to bude nulový a ten tok bude dán tokem přes plášť toho válce. Tok pod stavama bude roven nule. No a další příklad, který ještě můžeme tímhletím způsobem spočítat a asi už danou, no, my to ještě budeme používat u těch dielektrik, ale co by se stalo, kdybychom měli teď nekonečnou desku konečné tloušťky, ano? To znamená, že budu mít takovou to nějakou desku. Zase potřebu, aby byla nekonečná kvůli symetrii. To, co udělám, zase vezmu tady ten můj... Ale ne. Vezmu tady zase tu můj Gaussovskou plochu. Nech je to válec, nech je to krychle, nech je to cokoliv, ano. Takhle. Teď to půjde dovnitř. Tady to budu mít na druhé straně. Rozumíte tomu, co jsem tady namaloval? Není to moc umělecky namalované? Ano? Ano. Prosím vás, je to totéž, představte si akorát, že tady budu mít tu desku a ta bude takhle konečně tlustá, no? Zase vezmu plochu, která bude procházet tou deskou, tím, že bude konečně tlustá, tak já jsem schopen, nebo rovnou vidím, že ten tok intenzity v tomto bodě a v tomto bodě bude stejný, jako kdyby byla ta deska jenom tenká, nekonečně tenká v podstatě, ano? Jenom přes plošnou hustotu. Tím, že mám konečnou desku, tak já jsem schopen díky Gaussově větě docela pěkným trikem spočítat i průběh intenzity uvnitř té desky, ano? Průběh intenzity uvnitř té desky. A my pak ten trik budeme používat ještě u magnetického pole. Docela je to hezká věc, takže se na to podíváme. A ten trik spočívá v tom, že pokud budu mít teďka takovouhle plochu tady, ano? Já to namaluju teď jenom v... průmětu, to znamená, mám takhle tu moji desku. No, já to udělám takhle symbolicky. Je to jasné, tohle to je ta moje plocha. Tady mám E takhle. Tady mám E v tomto směru. A budu-li mít tady hustotu ρ, jo, hustota, nábojová hustota bude všude stejná. Hustota náboje bude rovna ρ. Tloušťka té desky bude nějaké A, ano. Řekli jsme, že bude konečné tloušťky, ale nekonečná nahoru dolů. A ta intenzita elektrického pole potom bude rovna zase z tohle toho mého
hranolu nebo kvádru, tak ta intenzita elektrického pole bude rovná tady tadyhle bude E krát zase S se rovná náboj uvnitř bude Rho krát A krát S. Tohleto je objem, ano, tady tenhle ten. A lomeno epsilon 0 dvěma. Ano, protože E krát S, to jsou ty dvě plochy. Je to, tohleto je plocha S, tady je plocha S, tady mám Ečka, tady mám Ečka. Takže to E bude rovno v daném případě. Pane, zpět. To E bude rovno, tady to E a tady to E, ta intenzita elektrického pole, E se rovná zase Rho krát A lomeno 2 epsilon 0. Ano, tohle je podobné tomu, co jsme měli, protože Rho krát A nám nakonec dá tu plošnou hustotu. Nebo hustotu na 1 metr čtvereční náboje, ano, v dané ploše. Jasné? Komu to není jasné? Ozvěte se někdo. Já se nejsem jistý, kde je ta plocha S. Ta plocha gaussovská je tahle ta celá plocha a S jsou jenom tyhle ty postavy, ano? Totež já bych mohl udělat, že vezmu tady takhle válec. Ten válec prochází tímto a tady na druhé straně mi končí a tohle to je ta moje plocha S, ano? A tím pláštěm, tok tím pláštěm je roven nule zase. Jako v předchozím případě. Díky té symetrii. Ano? Ano, děkuju. Tak, a tohle to je to pole vně. A teď ten trik nebo ten vtip spočívá v tom, že já si tady vezmu třeba nějakou vzdálenost takhle B, ano? Tohle to bude nějaké malé B. Já chci spočítat intenzitu elektrického pole, jaká je uvnitř toho materiálu. Tam se bude taky nějakým způsobem měnit. No a zase použiju Gaussovu větu, prosím vás. Bude to zase ze symetrie všecko úplně stejné, akorát, že tady ta plocha, tady tu intenzitu znám, ano? Ta intenzita tady na tom místě je daná. Já mám pořád tu též desku, akorát mě zajímá, jak to vypadá uvnitř. A abych zjistil, jak to vypadá uvnitř, tak si vezmu takovou to zase plochu. To znamená, že tady tato stěna bude teďka uvnitř toho materiálu, ve vzdálenosti B třeba od povrchu. Rozuměno? A ten tok, to znamená, tady tohleto E, já tam dám ještě index V, že je to venku. Ano, ten tok bude roven čemu? Ten tok bude roven E venku krát S, ano, plus E uvnitř, tady dáme E uvnitř, nebo EB tam dám, to bude lepší, protože to bude ve vzdálenosti B a musí to záviset na B, ano, EB, to znamená, tady bude EB, EB krát S se bude rovnat. A teď to, co tady, to, ten, ta velikost náboje, která tady bude uvnitř, to bude Rho krát A minus B krát S lomeno epsilon 0. Ano, tohle to je náboj uvnitř, protože to je jenom tento objem. Komu to není jasné? Ještě jednou, vzal jsem tuto plochu, teď tady, že to bude to vnější, to vím, to se nemění, já jsem tady nic nezměnil. To je to krásné, kde to vlastně, napřed jsem to spočítal, tady venku to je stejné, tady tohle to znám, teď si vezmu nějakou tu stěnu toho hranolu, nebo stěnu hranolu, která bude uvnitř v nějaké vzdálenosti B, bude rovnoběžně samozřejmě s povrchem, aby zachoval symetrii. A to pole uvnitř je EB
Tenhle ten součet mi dává tuto veličinu. Plochy se mi pokrátí, E vně znám, takže potom z toho dostanu, že to pole ve vzdálenosti B se bude rovnat rho A minus B lomeno epsilon 0 minus, a tohle to je, to EV je rho A lomeno 2 epsilon 0. Ano? Prosím vás, zase tohle to už je celkem. Takže to EB, to pole uvnitř, bude rovno rho A lomeno 2 epsilon 0 rho A lomeno 2 epsilon 0 minus rho B lomeno epsilon 0. Ano, napsal jsem to takto, aby bylo vidět, že když to B bude A půl, to znamená, že uprostřed to pole bude nulové. A krásně z toho vidíme průběh toho pole v závislosti na tom Bčku. Když to Bčko bude rovno nule, tak mám přesně to, co jsme měli, a vně už to bude podle toho původního vztahu. Prosím, je to zřejmé? Ano. Ano. Jo, ale vemte si jako tu krásu, jak jsme to udělali, že jsme to napřed udělali z vnějšku. Tady to zůstává zachované, to jsme použili a dopočítali jsme tady ten výsek. Všecko na základě Gaussovy věty elektrostatické. Takže tolik té Gaussovy věty elektrostatické. A podívejme se teď ještě na vlastně Gausso, na ty Maxwellovy rovnice. A pro tu elektrostatiku ta jedna rovnice, to byla ta, v tom diferenciálním tvaru můžeme napsat, že divergence E se rovná rho lomeno epsilon 0. Prosím, epsilon 0, permitivity vákua, rho je hustota náboje. Tam, kde náboj není, tam ta divergence je nulová. Divergence byl tok intenzity tou strašně malou ploškou, která mi uzavírala strašně malý objem, a byla ta, ten tok byl vydělený velikosti toho objemu, když si vzpomenete. A druhá věc, kterou jsme měli v té elektrostatice, bylo pro cirkulaci intenzity elektrického pole, a to dostaneme vlastně z toho, že to pole je konzervativní. Pro sílu platilo, že pro uzavřené práce, pro uzavřené ploše byla rovná nule, a z toho plyne, že i tohleto se musí rovnat nule, a to znamená zase ze Stokesovy věty, že rotace E se rovná nule, divergence E se rovná rho lomeno epsilon nula. Takže tohleto jsou Maxwellovy rovnice elektrostatické, a tohleto je gamma, anebo phi se rovná integrál přes S E ds se rovná, tady máme Q lomeno epsilon 0, kde Q je celkový náboj uzavřený uvnitř té plochy. Takže prosím, tohleto jsou Maxwellovy rovnice pro elektrostatiku, jako jsme je uváděli na začátku. A tohle, ta druhá rovnice vlastně zůstává v platnosti, ať jsem v prostředí nebo nejsem, ale to, ten náboj rho bude dostávat různé podoby, protože tady to je náboj uzavřený uvnitř té plochy, to platí vždycky. Ale ten náboj uzavřený uvnitř té plochy my si potom můžeme rozdělit na náboj volný a náboj vázaný, který vzniká například dielektriku. Ale pořád je to náboj, takže tahle ta rovnice platí, ta první rovnice se v tom v té elektrodynamice změní díky pohybu náboje. K tomu se dostaneme. A v té elektrostatice máme tu věc, že rotace E se rovná nule. Rotace E se rovná nule. Pokud se rotace E rovná nule, prosím vás, tak existuje matematická věta, pokud
rotace nějakého pole se rovná nule, pak potom existuje skalární pole phi, tak, že E se rovná gradient phi, ano. Rotace z toho plyne, že existuje phi, tak, že E se rovná gradient phi. Existuje takovéto skalární pole. A my se teď podíváme, jak to skalární pole vypadá. Prosím, já tady dneska vykládám poměrně jednoduché věci, ale bude jich, nebo je jich strašně moc. A to skalární pole phi je obecné pole a není jednoznačně samozřejmě určené, protože gradient phi, to jsou parciální derivace phi podle x, phi podle y, phi podle z. Přišlu-li k phi jakoukoliv konstantu, nezmění se mi to. Ale my víme z mechaniky, že síla se rovná minus gradient potenciální energie. Ano? Ještě jednou. Síla, kterou působí pole na nějaké těleso částici, je rovná minus gradientu potenciální energie. Proč? No, F se rovná MT. Krátce se rovná F krát DL. Tady je skalární součin, takže, nebo přírůstek práce. Takže přírůstek práce v tom maximálním směru je síla. Prosím, jestli to v tom nevíte, trochu se nad tím zamyslete. Mělo by to být celkem zřejmé. Takhle, ano, prosím. Jo, takže když si vezmu ten gradient, jsme řekli, že směr a velikost největšího vzrůstu, potenciálně energie práce vykonaná proti síle toho pole, takže toto mám, takto mám definovanou sílu pro potenciální energii. My jsme si ukázali, že elektrostatická potenciální energie se rovná V pro, dvě, pro dva náboje se rovnalo K krát Q1, Q2 lomeno R1, 2, když si vzpomenete. A z toho důvodu my zavedeme pro intenzitu elektrického pole, že se to bude rovnat minus gradient phi, a to phi nazveme skalární potenciál nebo elektrický potenciál. No a na základě této definice já můžu říct, že elektrický potenciál je práce vykonaná na jednotkový náboj. Prosím vás, toto je speciální volba. Obecně elektrostatický potenciál je dán tady tím gradientem phi. A za chvilku vám ukážu, proč tohle to je speciální volba, protože já tady můžu mít někde i nějaká nekonečná. Za chvilku to bude vidět u té nekonečné desky. Je to jasné? Prosím, na základě toho, proto tady mám to minus grad, jinak bych tam mohl mít normálně i jakýkoliv potenciál, který splňuje ty podmínky, že ta intenzita elektrického pole bude gradient toho potenciálu. Mám intenzitu, když rotace intenzity je rovna nule, tak potom určitě existuje skalární potenciál tak, že intenzita elektrického pole bude gradient toho potenciálu a díky této definici síly, že minus gradient potenciální energie, my si zavedeme skalární potenciál tímto způsobem, takže definice phi. Ano? A potom díky tomu, že jsme to zavedli, tak v téměř všech případech to phi můžu napsat jako skalární potenciál, jako elektrostatický potenciál jednotkového náboje v daném místě. A potom rozdíl potenciálu. Jo, to bude phi 2, 1. To bude rozdíl potenciálu mezi dvěma místama. Tady mám místo 2, tady mám místo 1. Rozdíl potenciálu je
vlastně práce, kterou vykonám pro přenesení náboje z místa 1 do místa 2. Proč to tady říkám? Prosím, jenom ještě se k tomu několikrát vrátím. Je potřeba dát pozor. Rozdíl potenciálu je práce, kterou vykonám já proti poli, a potom si můžeme definovat napětí jako fyzikální veličinu, napětí, a napětí je práce vykonaná polem, nebo ano, napětí je práce vykonaná polem mezi danými místy. Rozumíte tomu? Já mám tady dvě místa. Rozdíl potenciálu je to, to je φ2 minus φ1, a tohle to je U na jednotkový náboj. Zase. Ano? Takže napětí je práce vykonaná polem mezi danými místy na jednotkový náboj. To znamená, když tam budu mít náboj 5 kulombů a napětí bude 5 voltů, tak ta práce mezi těmi dvěma místy, kterou vykonalo pole tím, že se ten náboj přenes z jednoho místa do druhého, je 25 joulů, ano, kdežto ta práce, kterou vykonám já odtud tam, je minus 25 joulů, nebo obráceně, ano, potenciál a práce. Tuhle tu práci vykonám já. Je to rozdíl potenciálu je práce, kterou jsem vykonal já, a napětí je práce, kterou vykonalo pole z bodu do bodu. A když budu mít zase, prosím, takže vidíme, že to je potenciální energie na jednotkový náboj, takže když budu mít nějakou tady takovouhle Q1, Q2, Q3, Q4. A tady budu mít nějaký bod A, tak potom potenciál v tom bodě A se bude rovnat, suma I se rovná od 1 až po, tady to mám 6, ano, I se rovná od 1 až po 6, K, teď tady budu mít Q(I)/RA - RI. Takhle. Ano? Prosím, kdybych to vynásobil Q v bodě A, tak z toho dostanu potenciální energii toho bodu v bodě A. Je to pochopitelné? Vím, že mluvím rychle, že to teď beru trošku rychleji, ale byl bych rád, kdybyste tomu porozuměli. Je to jasné? Nic. Ano, ano. Prosím, není to složité, jsou to věci, které většinou byly brány na střední škole, ale nám se to zkomplikuje všecko za chviličku. Takže mám potenciál jako potenciální energii na jednotkový náboj, ale řekl jsem, že to není úplně totéž, a ten důvod je následující. Prosím, zase, jenom příklad. My jsme měli tu naši nekonečnou desku nabitou s nábojem sigma, ano? Tak. A tady ta intenzita elektrického pole bude E se rovná σ/2ε0, ano? A tady ta intenzita elektrického pole bude E se rovná minus sigma, já to udělám takhle, ano? σ/2ε0. No, budíš. Možná ne. Prosím, co myslím? No tady bude ta intenzita v záporném směru, tady bude v kladném, to znamená, já když si to vynesu jako E v závislosti na X, tak tady je σ/2ε0 a tady je minus σ/2ε0. Ano? To znamená, u té nekonečné desky
to pole je konstantní, jaká by byla energie nebo potenciál pro to, abych přitáhl ten náboj z nekonečna sem? Ta síla je konstantní všude, ano. To znamená, že by ta potenciální energie by byla nekonečná, ať to přitáhnu kamkoliv. Prosím, já vím, že to je trošku abstrakce. Rozumíte tomu? Haló? Slyšíte mě? Slyším. Nevypad jsem. Jo, prosím, chci říct znova to zopakuju, možná, že to není úplně triviální. Nebo vůbec to není triviální. Tady to pole je všude konstantní. To znamená, kdybych měl z nekonečna přitáhnout sem nějaký náboj, tak ta práce, kterou vykonám, je nekonečná. Ano? Přesto, tady mám intenzitu elektrického pole, to je to, co jsem tady namaloval. Ano, tady je intenzita elektrického pole v závislosti na ose x v tomhle případě. A ta intenzita elektrického pole je konstantní, takže já si potom můžu vzít phi a to phi tady bude mít E se rovná minus gradient phi, tak to phi tady bude probíhat nějak takhle a tady bude probíhat tímhletím způsobem. A tady směrnice této přímky bude minus sigma lomeno 2 epsilon 0, ano? Vidíte to? I když ta potenciální energie je nekonečná, tak já můžu s tímto polem udělat phi, které půjde do minus nekonečna, tady i tady, ano? Takže nekonečno děleno nekonečnem je nic. Přesto můžu tady přizadit této intenzitě elektrického pole, tomuto vektorovému poli můžu přiřadit skalární pole phi tímto způsobem. A tady to je nějaká konstanta, protože E se rovná minus grad phi, a to se rovná minus grad phi plus konst, protože derivace konstanty je nula. Ano, a tohle to je libovolná konstanta. Takže já vlastně, i když tady mám potenciální energii nekonečnou, přesto můžu přiřadit phi na základě té obecné věty. To je to, co jsem k tomu chtěl říct, prosím. A budu-li mít někde nějaký spojitý náboj, samozřejmě. Tady budu mít nějaké ρ v místě R. Tak jaká bude ta potenciální energie v tom bodě A? Phi A bude zase rovná integrálu přes objem. A tady budu mít ρ k krát ρ krát dv lomeno r a minus r absolutní hodnota. Ano, to je v tom bodě A, protože ať si dám počátek kamkoliv, tady mám nějaké delta v a tady mám nějaké RA minus R, které souvisí s tímto bodem, ano? Prosím, je to zřejmé? Haló, jste tam ještě? Jsme. Slyšíte? Je to. Jo, slyšíte mě, vidíte mě, máte k tomu nějaký dotaz? Tady je to možná náročné na představivost, a jinak tady nic náročného, prosím, není u toho potenciálu. A ještě vám teda zkusím rozpestření ukázat nějakou, tady se měl někde nějaké potenciály. No, když si vezme náboje,
Jo, tady mám jeden náboj, tohle to jsou intenzity elektrického pole. A to, co vidíte, to jsou vlastně ekvipotenciály odpovídající této velikosti potenciálu. Když si vezmu dva náboje, zase to, co tady vidím, je tohle to jsou ekvipotenciály. Ekvipotenciály jsou čáry stejného potenciálu, to znamená, jsou to jakoby vrstevnice, když budu mít obrácený náboj, jeden a druhý negativní. Vidíte, že tohle to jsou zase čáry, kde to phi bude konstantní. A jestli k tomu přištu nějakou konstantu nebo ne, stejně zůstává konstantní. A tady z toho obrázku je zase vidět, že to mám vlastně takovou mapu elektrického pole a ta intenzita pole, zase ta potenciál, můžu nebo vzít, že to je potenciální energie na jednotkový náboj a ta intenzita elektrického pole mi dá minus gradient toho potenciálu, to znamená směr a velikost vlastně v daném bodě spádu, nebo směr a velikost největšího spádu v daném bodě tohoto pole. Tolik prosím k tomu. A ta intenzita elektrického pole jsme řekli, že to je minus gradient. Jak to bude teď s potenciálem a s potenciální energií spojitě rozloženého náboje? Podívejme se napřed, jenom prosím, otázka celkem podstatná, otázka lokalizace, a to dáme na tabuli zase. Mám to nějaký líný dneska. Jo, důležitá věc. Otázka lokalizace energie. Prosím vás. Zákon zachování energie mi říká, že se energie zachovává lokálně. Stejně jako náboj. Takže otázka, kde je lokalizovaná energie. A já souvisí s tím i hustota energie a ta energie je lokalizovaná v poli. Prosím vás, teď za tím účelem já zkusím udělat, zkusím nabít kondenzátor a podíváme se, jenom prosím vás pro ilustraci, co to je kondenzátor. Budu mít teď dvě takhle zase desky, ano. Řekněme, že jsou, nejsou konečné, ale strašně velké a blízko u sebe. Takže já můžu počítat přibližně, že to pole mezi nima bude sigma lomeno epsilon nula. Proč? Zase to můžu určit z Gaussova zákona. Kdyby ty desky byly nekonečné, tak tady to pole bude E rovno nule ze symetrie, ano? E rovno nule. Nebo si to vemte tak, že máte dvě desky plus minus nabité stejnou hustotou. Sigma. Já vám za chvilku ten kondenzátor ukážu. Jak to bude vypadat? To pole je síla na jednotkový náboj v každém místě, jsme si řekli. To znamená, že to pole bude mít vždycky směr od plusu k minusu. Ano, E jde od plusu k minusu. Důležité. A ta velikost mezi tím bude vlastně, tahle ta deska bude mít pole záporné, protože je nabitá záporníma částicema, tahle ta bude mít kladné, to znamená, že plus jednotkový náboj tahle bude odpuzovat, tahle ta ho bude přitahovat, ale vně se mi ty dvě desky složí, se mi ta dvě pole složí, tady bude tohleto, tady bude tohleto, takže mi to dá nulu. Počkejte, to jsem namaloval možná ne úplně jasně.
Takhle to uděláme, ano. Tohle to je od té kladné desky, tohle to je od záporné, tohle to je od kladné, tohle to je od záporné, takže tady mi to dá nulu. A tady se mi obě pole složí, takže tady ta intenzita mezi těma deskama bude sigma lomeno epsilon nula. Ano. No a tohle to se rovná, to sigma lomeno epsilon nula se rovná Q lomeno epsilon nula S. Ano. Prosím, zase. Tohle to je, já to udělám takhle, přibližně, protože tam nebereme okrajové efekty. Ještě jednou, ta představa je taková, že ty desky jsou hrozně velké a ta vzájemnost mezi nimi je malá. Já to pole beru uprostřed. Ano? Ještě jednou. Mám takovou desku kladně nabitou, druhá je vedle ní záporně nabitá, hrozně blízko u sebe. Když si tady vezmu zase ty gaussovské plochy, jako jsme měli, tak celkový náboj vně těch desek bude nulový, protože jedna je kladně, druhá je záporně, to se vyruší a mezi těma deskama to bude součet těch dvou nábojů. Jo, tady je to nula, tady je to nula. Krásně to můžeme spočítat, stejně jako jsme před chvilkou udělali ten konečný, tu desku konečné tloušťky. Takže mezi tím to bude rovno Q lomeno epsilon 0. Prosím vás, a teď já tu desku budu nabíjet. Zase je to o energii a o hustotě energie. A na co chci upozornit, je tato věc, že já teď budu mít ty dvě desky a jak je budu nabíjet. To je docela zase pěkný příklad tohoto výpočtu. Mám jednu desku. Teď druhou. Nepřepnul jste na tabuli, prosím vás. Jo, promiňte, ano. Děkuju. Děkuju moc. Ale ono mi to taky trošku blbne dneska. A možná, že blbnu zatím moc ne. Takže, co je práce vykonaná polem? Když ta vzdálenost tady bude rovna L, ano? Já tady vezmu nějaké delta Q. Jo. Já tady vezmu nějaké delta Q a odtud to přenesu sem, ano? Jakou práci vykonám? Když přenesu první delta Q, tak nevykonám žádnou práci. Když přenesu druhé delta Q, tak vykonám práci E krát delta Q, ano? Krát L. E krát delta Q, to je síla, kterou působím na ten náboj delta Q. A protáhnu ho vzdálenost L. Teď. Ta potenciální, když vezmu ten první náboj, tak nevykonám žádnou práci. Když vezmu druhý náboj, tak už práci vykonám, protože když jsem první náboj kladný vzal odtud sem, tak toto už jsem nabil na nějaké plus a toto jsem nabil na nějaké mínus. Ano? Jo, já jsem odtud vzal náboj, přenesem ho sem. Pak vezmu druhý, přenesu tam, vezmu třetí, přenesu tam. A vždycky, když přenesu první, tak už tam vznikne nějaké pole. Když přenesu druhé, tak to pole bude větší, když přenesu třetí, tak to pole bude ještě větší. A my vidíme, že to pole se rovná, jo, to se rovná přibližně teda, ale to je Q krát delta Q lomeno epsilon nula S krát, ano, krát L. Tohle to je práce vykonaná pro přenesení náboje delta Q. Ale ještě jednou na tu vzdálenost L. A za chvilku to bude možná zřejmější, když kousek pokročíme. Nevím. Tak. A celkový náboj potom, nebo celková práce na nabití toho kondenzátoru, na náboj Q, já přenáším pořád nějaký delta Qčka.
A celková práce na nabití, na nějaký náboj Q0, dejme tomu, to je ten výsledný náboj, to se bude rovnat čemu? No vždycky přenáším to, co jsme udělali. To je ta suma, takže to bude limita ze sumy, takže si můžu napsat integrál od nuly až po Q0, tady z tohoto výrazu. Q dQ/ε0SL. A toto se rovná 1/2 ε0SQ/2L. Ano? Prosím, říkám zase, to je triviální, malinký náboj, druhý, třetí a tak dále. A nabíjím ten kondenzátor tím způsobem, že přenáším náboje z jedné desky na druhou. Kondenzátor ještě jsme ho sice nedefinovali, kapacitu taky ne, ale není to nějak podstatné. Hned to dokončíme. No a když to budu chtít vyjádřit pomocí intenzity elektrického pole, tak se podívejte, co dostanu. Zase dosadím zpátky za Q/2 z tohoto výrazu. Jo. Tohleto se rovná E, takže já tady tohleto dosadím sem a dostanu, že se to rovná intenzita elektrického pole na druhou lomeno epsilon intenzita elektrického pole na druhou. Jo, tady mám epsilon S, tady mám epsilon S, takže tady dostanu epsilon 0 E, tady bude polovička akorát a tady dostanu V, jo, protože Q/2 se rovná E na druhou, epsilon 0 na druhou, S na druhou. To je to, co jsem dosadil sem a V v tomhle případě je objem mezi těma deskama. Takže tohle to je to moje V. Prosím, takže ta celková energie pro přenesení náboje bude rovná epsilon 0 E na druhou půl krát objem. A teď podstatné, prosím, kde bude ta energie lokalizovaná? Vemte si, když to jde, já jsem ten náboj přenes vždycky odtud sem. Ale ta energie není lokalizovaná tady. Já když jsem to přenášel odsaď sem, tak jsem tu energii vytvářel po celé té dráze. A tím jsem vytvářel tu intenzitu elektrického pole směrem doleva. Není to úplně jako triviální na pochopení, ano? Ale já tu intenzitu elektrického pole vlastně vytvářím a tím současně vytvářím i energii. Takže ta celková potenciální energie je daná tím polem. Já jsem vytvořil pole a tím jsem vlastně nabil ten kondenzátor a vytvořil jsem energii. A toto můžu napsat, že se to rovná hustota energie elektrostatického pole krát objem. Prosím vás, ta hustota, důležitá veličina, epsilon 0 E na druhou půl, je hustota energie elektrostatického pole. To elektrostatické pole má v sobě energii. A za chvilku vám to ukážu na příkladu, když přitáhnu náboj z nekonečna do nějakého místa. Budu tady mít jeden náboj a druhý náboj přitáhnu z nekonečna do nějakého místa. Já, ta elektrostatická energie je lokalizovaná úplně všude. To nejde říct, že tady ten náboj zmizí a tady vznikne, ano? Prostě i zákon zachování energie mi říká, že musí být lokalizovaná vlastně v celém tom prostoru. Je to těžko možná pochopitelné, ale aspoň chápete, co chci říct. Nebo další věc. Pokud bych tady tuto desku posunul takto nabitou, tak samozřejmě budu působit silou proti té desce, a já zase vytvořím nějakou potenciální energii.
A ta potenciální energie vlastně bude daná tím polem, bude lokalizovaná tím polem. Když ty desky budou dostatečně velké, já je napřed nabiju a pak tuto desku odsunu, tak zvětším objem a přesně to zvětšení objemu, ta hustota zůstane zachovaná, protože to Ečko zůstává zachované, když to budou hrozně dlouhé desky. A zvětšením toho objemu vlastně já získám větší energii. A ta energie bude daná tím polem tady. Tím, tou intenzitou elektrického pole mezi deskama. Prosím vás, tohle to zkuste pochopit, když ne pochopit, tak aspoň přijmout jako fakt. K tomu nějaký dotaz. Vím, že tohle to není zase na výpočet, je to všechno triviální, ale není to triviální na chápání. Dotaz? Je název té veličiny malé dvojité V. Hustota. Děkuju. Energie. Nebo elektrického pole, nemusí být ani statického. Zatím máme elektrostatické pole, ale nemusí být elektrostatického pole, takže já to tady můžu škrtnout. Jo? Hustota energie elektrického pole. No a jak to je v případě, že přitáhnu nějaký náboj z nekonečna do nějakého místa, nebo budu vytvářet, jo, vezmu si takovýto nějaký objem V a teď jsem natáhám různé náboje z nekonečna tak, že to nabiju hustotou ρ. Ano, je to něco podobného jako v případě toho kondenzátoru, akorát, že tady je to obecnější. Jo, z nekonečna jsem natáhnu náboje a tím ten kondenzátor nabiju. Teď, jaká bude energie, prosím? Zase, teď s úspěchem použijem to, co jsme si ukázali minule, když si vzpomenete, když jsme zesymetrizovali potenciální energii, jo? My jsme si řekli, že V se rovná suma, I je menší než J, jo, tam bylo QI, QJ, lomeno RIJ, a tady bylo káčko. Ano, píšu to rychle, já vím, ale to I bylo menší než J, protože jsem přitáhl první, druhý. Pak jsme řekli, že to je jedna polovina suma přes I, suma přes J, různé přes od I. Vzpomenete si na to? Vzpomenete. Tak. Takže stejný postup použijeme i v tomto případě, a to tak, že já tento objem vlastně nabitý s hustotou ρ vyrobím tím způsobem, že si tady vezmu různé delta V. Ano, a každé to delta V bude mít nějaký náboj a napřed sem přitáhnu jedno, druhé, třetí, čtvrté a tak dále do té vzdálenosti. A potom ta potenciální energie tady tohletoho celého systému, zase udělejme to tímhle způsobem, bude daná čím? Bude zase K krát suma, teď uděláme limitu, že všechna ta delta V půjdou k nule a tak dále. I je menší než J. Podle toho, co jsme si udělali před chvilkou, R, I, J, kde je vzdálenost mezi těmi dvěmi. V, I, V, J, označme klidně. A tady budu mít ρ, I, delta V, I, ρ, J, delta V, J. Prosím, tohle to je ten jeden náboj, to je druhý. Není to nic jiného, než to, co jsme napsali před chvilkou. No a já to můžu zase přepsat jako K krát zase limita a bude tady suma přes I, suma přes J, jedna polovina, J je různé od I, aby tam nebyla od I. A zase tam bude stejná suma jako tady. Ano? No. A když udělám tu limitu a budu to zpřesňovat, tak potom to V dostanu jako K krát integrál místo sumy a integrál přes celý objem jednou, integrál přes celý objem podruhé
jednu polovinu, to mám místo těch dvou sum, zase v limitě delta V, jedno delta, druhé delta, šlo k nule a tak dále. A tady budu mít rho v místě R1 krát dP1. dV1 krát rho v místě R2 krát dV2. To je ten příslušný element objemu v tom místě a tady to budu mít dělené R1, 2. No. A když se na to podíváte, tohle to je přes V1, přes V2, ano. Tohle to se rovná. Když se teď na to podíváme, prosím vás, tak to je docela, docela hezké, co je toto. Co je toto? Toto je potenciál v místě R1. Ano? Co je něco zase? Jo, prosím, vidíte to i s tím káčkem, promiňte. Promiňte. Takhle to udělám, aby to bylo vidět. Jo, tento výraz celý není nic jiného než potenciál v místě R1. Takže já to můžu napsat, že to je jedna polovina, a teď tady budu mít potenciál přes V, hustota v místě R1, potenciál v místě R1, ne, tohle to, jo, je to dobře, jo, tohle to je potenciál v místě R1 integru přes R2, hustota v místě R1 dV. Prosím, všimněte si, jak nám krásně vyšel jednoduchý výraz relativně pro celkovou energii takovéhoto tělesa, které jsem nabil na nějakým nábojem s hustotou náboje ρ v daném místě. Takže toto je výraz pro tu potenciální energii. A říkali jsme si, kde je lokalizovaná ta potenciální energie. Tady mám výraz pro vlastně potenciál v daném místě, hustota náboje v daném místě a já vím, že to rho my víme, že to divergence E teď ještě znova. Divergence, zpátky, použijeme jinde, že divergence E se rovná rho lomeno epsilon nula a to se rovná minus divergence gradientu phi. Ano, takhle jsme si to phi zavedli. To je potenciál v tom místě. Prosím vás, je to tady jakoby kolem dokola, ale není to pravda. Ten potenciál v tom místě je tvořen všemi těmito prvky a ten gradient toho potenciálu v tom místě je dán, nebo divergence gradientu toho potenciálu v tomto místě je dáno tím tou hustotou. To znamená, ta změna toho potenciálu v tom místě je dána tím, jestli tam je nebo není nějaký zdroj, a zároveň to působí na ten zdroj. Takže já, když za rho prosadím, tak můžu napsat o tom, že V se rovná minus, dosadím za rho, sem, vytknu minus epsilon, za rho dosadím minus epsilon 0,5, ano, když tam za to dosadím za to rho, tady bude integrál přes V a teď tam budu mít φ v daném bodě
Jo, říkali jsme v tom bodě R1, nebo já už to můžu označit jako libovolný bod, to znamená phi v tom bodě R, phi v tom bodě R, krát ten náboj, a ten náboj bude Laplace, ne, já to napíšu, jako jsme to měli, divergence gradientu phi. To se rovná minus epsilon 0 a teď jenom to epsilon 0 půl a teď to jenom přepíšeme, že to je phi krát d na druhou phi lomeno dx na druhou plus d na druhou phi lomeno dy na druhou plus d na druhou phi lomeno dz na druhou. Tady máme ještě dv, prosím, pardon, takhle se má zase. To se rovná. No a chci-li zase se dostat k nějaké té lokalizaci toho náboje, tak využiju jenom takové matematické úpravy, a tady tuhle tu derivaci si přepíšu do následujícího tvaru. Epsilon 0,5 integrál přes V. Teď tady budu mít D lomeno DX. Jo, zase to udělám jako derivaci součinu. Fi D fi lomeno DX. A minus D na druhou D fi lomeno DX na druhou. Prosím vás. Zase, pokud tohle to zderivujete, dostanete d fi na druhou lomeno Jo, pokud tohle to zderivujete, dostanete tento výraz plus tento výraz, takže tento výraz je tohle minus tohle plus zase d lomeno d y. Tady bude fi krát d fi lomeno d y minus d fi lomeno dy to celé na druhou a ještě plus ten třetí výraz zase to též d lomeno dz fi krát d fi lomeno dz minus d fi lomeno dz to celé na druhou normální úprava. Zase prosím, jo? Když derivuju toto, tak dostanu toto plus toto. Takže tenhle ten výraz phi krát tahle ta derivace je vlastně tohle plus tohle. Nic jiného, než jsem použil derivaci součinu. No a zase můžu to od sebe oddělit a dostanu výraz, že se to rovná minus epsilon 0,5 integrál přes V, divergence, tohle to není zase nic jiného než divergence phi krát gradient phi dv plus epsilon 0,5 integrál přes V, gradient phi to celé na druhou dv. Ten objem je, prosím, jakýkoliv objem teď. To je podstatné. Ten objem je jakýkoliv objem, uvnitř něhož to všecko počítám. Podívejte se. Na začátku jsem měl takovýto nějaký objem a počítal jsem energii pro nabití tohoto objemu. Vezmu-li si objem větší, tak samozřejmě není důvod, proč ho nevzít, protože tady budu mít všude mimo ten objem rho rovno nule. Ale pozor, ale to pole tam bude různé od nuly obecně. Takže můžu to vzít pro jakýkoliv objem, je to definováno obecně. Tak, asi jo. Je to definováno obecně pro jakýkoliv objem, takže já udělám tu věc divergence přes divergence, tady použiju Gaussovu větu,
rychlosti, to je minus Gaussovu větu, to je minus epsilon 0,5 na epsilon 0,5. Tady budu mít integrál přes plochu nebo přes povrch phi gradient phi krát ds. Ano? Tahle ta plocha, to je použití Gaussovy věty o divergenci. Ta plocha je uzavřena uvnitř toho. Ta objem je uzavřen uvnitř té plochy, což platí i pro ty dvě plochy, plus epsilon 0,5 integrál přes V. A gradient phi, to není nic jiného než E na druhou, ano? Jo? No. A teď otázka lokalizace té energie je taková, že tohleto je vždycky objem uzavřený v té ploše. Ale to pole platí všude, i když tam nemám žádné zdroje. To pole je všude různé od nuly. Obecně, samozřejmě, když ty náboje se vyrovnají, tak se v některých místech může rovnat nule. Takže já udělám teď to, že S pošlu do nekonečna jako sféru, ano? Není důvod, proč to neudělat. Ještě jednou, to, co mě zajímá, je lokalizace energie. A když se na to podíváte, tak phi obecně v tom klesá jako 1/r. Phi, grad phi, klesá jako 1/r na druhou, ano? Tohle to je intenzita elektrického pole. Tady mám plošný integrál a S roste jako R na druhou. Jenom z této úvahy rovnou, prosím zase, zamyslete se nad tím trošku, není to úplně triviální, ale jenom z této úvahy pro S jdoucí do nekonečna, to znamená pro celé to pole, které budu brát, tak ten první integrál půjde k nule. To znamená, že pokud vezmu celý prostor, tak dostanu výsledek, že se to rovná epsilon 0,5 E na druhou, ano, a integrál přes, ano, to znamená přes celý prostor, pokud to S půjde do nekonečna. Mám-li tady tři podové náboje a budu chtít integrovat intenzitu elektrického pole přes celý prostor, tak dostanu přesně tu hodnotu energie, která je v tom daném bodě. A toto je potom zase ta hustota energie elektrického pole. Prosím, je to pochopitelné, to, co jsem řekl. Tady nad tím se ještě musíte možná chvilku zamyslet, protože tady ty dva integrály se musí zvětšovat současně, aby to platilo, protože vždycky ten objem bude uzavřený v té ploše. Ano? No a to, co z toho vyplývá, je ten závěr vlastně, že tam budu-li mít jeden náboj, přitáhnu druhý náboj, tak vlastně to pole, nebo tu potenciální energii vyrábím tím, v jakém místě to je. Prosím, jenom si trošku jenom pro abstrakci představte, že byste vyráběli kopec, tam budete dělat nějakou potenciální energii a tu budete dělat tím, že to tam budete v podstatě nosit. To znamená, ta potenciální energie je tady, ale je tady jenom proto, že tady někde je nějaká rovina, takže to vůči té rovině, tady ta potenciální energie je vůči nějakému nekonečnu, kde je nulová. Ano, a ta potenciální energie je vlastně vyrobená ve všech těch bodech, kdy jsem to sem přitáhl. S tím kopcem to není úplně šťastná abstrakce, ale ta potenciální energie je všude, kde jsou ty ekvipotenciály, na ty ekvipotenciále je nějaká potenciální energie, nebo na ty čáře konstantní potenciální energie je nějaká potenciální energie, je to rovnou vidět. Prosím, bylo tomu trochu rozumět? Tady ten výpočet vám může připadat, že je trošku přitažený za vlasy. U toho kondenzátoru je to jasnější a co je důležité, je ta hustota energie,
elektrického pole. To znamená, já mám někde pole a tam v tom poli je schovaná nějaká energie. Souvisí to s tím, že pokud se to pohybuje, to pole potom by mělo mít i nějakou vlastní hmotnost podle vlastně speciální relativity, kde mám někde energii, mám i hmotnost. Já bych tady prosím asi skončil a ještě jednou máte nějaké dotazy k tomu ještě? Jo. To epsilon půl můžeme vytvořit ten integrál, že ještě? Ano, můžeme, ano, to já jsem to tam dal zpátky, aby bylo vidět, že to je hustota, protože je to přes celý objem, ano? Tohle to je ta hustota. V tom integrálu to máme celou dobu venku. Hned tam skočíme. Jo, v tom integrálu to máme celou dobu venku a pak jsem to vtáhnul dovnitř, jenom protože tohle to je otázka, takže když budeme integrovat přes hustotu, tak integrujeme už přes ten objem, ano? Jo? Jo, tady vlastně. A děkuji za dotaz, prosím, ptejte se. Další nějaké dotazy, no zase, kdybych to vzal. Možná jenom pro to přiblížení. Jo, zajímá mě tohle, to jsem nějakým způsobem nabil. Zajímá vlastně energie, tady potenciální energie to, když jsem tohle nabil nábojem, to znamená ta elektrostatická energie. No tak já to obklopím nějakou plochou, například takovou kulovou třeba. Nemusí to být koule, obklopím to tou plochou. Tady všude jinde je rho rovno nule, to znamená, že tam vlastně v tom výrazu původním, když to rozebereme tady v tom, Jo, nejsem tam přepnutý. V tom integrálu budu mít takovouhle plochu a ty s tou plochou půjdu do nekonečna, zvětšuje se mi objem, to pole je v tom objemu a tady na tom povrchu mi ta intenzita klesá, nebo ten integrální výraz mi klesá se třetí mocninou vzdálenosti, ale ta plocha roste jenom s kvadrátem vzdálenosti, takže když to pošlu do nekonečna, dostávám tento výsledek a s využitím toho kondenzátoru si můžeme představit, že to je vlastně integrál přes hustotu intenzity elektrického pole. Tak. Ještě nějaký dotaz, prosím, okamžitě. Jestli ne, tak zatím skončíme a příště už se vrhneme na polarizaci. Tak ještě jednou dotaz. To, co jsme dneska dělali až na ten závěr, bylo poměrně jednoduché, ale začíná toho být moc, protože zavedení potenciálu. Chtěl jsem na tom ukázat i tu obecnost s tím nekonečném, tak snad jste to pochopili. Já nemám. Prosím? Já nemám. Tak nic. Tak se mějte hezky. Naschle. Naschledanou. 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 Děkuji, naschledanou.